Já bych vás chtěl hlavně přivítat na prvním Liberty Weeku tohohle jarního semestru. Normálně bych teď měl pár minutek o našem spolku, což jsou řeči, které stejně většina lidí nezajímá, protože jste přišli kvůli té přednášce. Ale věřím, že co, pokud vás to zatím nezajímá, co by vás zajímalo mělo, je současný dění na Ukrajině, který rozhodně nepatří do 21. století a neshoduje se s myšlenkama svobody, které se náš spolek snaží propagovat. A právě jak bych klasicky měl představit náš spolek, tak bych vás i klasicky prosil o příspěvky na naši neziskovou činnost, ale v téhle situaci bych vás spíš chtěl poprosit, abyste vyvinuli veškeré své úsilí, ať už finanční, anebo vlastní, na podporu Ukrajině. Jeden z těch způsobů, jak to můžete udělat, je třeba na webu Stojíme za Ukrajinou, Stand with Ukraine, na který se dostanete přes tenhle QR kód. Naši členové sami pomáhají updateovat ty informace, které skrze které můžete pomoct uprchlíkům z Ukrajiny a nebo se jakkoliv zapojit do té dobrovolnické činnosti. A to je asi všechno, co ode mě dneska uslyšíte, protože jste stejně přišli, jak už jsem, jak asi jasné, na přednášku o těch NFTčkách, kterou bude mít Míša Malatín, která pracuje v Red Hatu a také je angažovaná v komunitě Holky v kryptu. A já bych už zkrátil tady ten svůj monolog a předal jí rád slovo. Je to hnedka ten druhý otevřený PowerPoint, se pod tím. Světě naprosto nepředstavitelný a já doufám, že vám to aspoň malinko zpříjemním středeční večer. Mám, počkej, jenom zkouším, no, pošlo bych fungovat. Začátek otázku, je tady někdo, kdo studuje IT, software engineering? Super, super. Je tady někdo, kdo má NFT, vlastní NFT? Perfektní. Aspoň někdo, abych věděla, jakože, jak moc můžu jako jít do hloubky s těma tématama. Aha, tak jo. Tak asi ne. Tak ještě můžu stát tady, mě to nevadí. Máš jenom klasicky z Maca prohozený ty tlačítka? Asi. Jo. Tak, mám pro vás jednu otázku. Kdy naposledy jste se do něčeho nepustili, protože jste se styděli, nebo jste si nebyli jistí, že vás třeba přijmo, nebo jste to není s kým probrat? Jakoukoliv informaci, nějakou znalost jste si chtěli dohledat. A měl jste takový pocit, že nepřijmou mě, bude to nepříjemný, dostanu třeba nějaký hashtag, nebo tak. Stalo se vám to někomu někdy? Stává se docela často. A i z tohoto důvodu jsme se s holkama dali dohromady a udělali jsme skupinu Holky v kryptu. Máte zakladatelku Soňu, je nás momentálně 5. S tím, že my jsme si všimli, že když jsou takové ty různé facebookové kryptokomunity a tak dále, takže to kdokoliv přijde a předně to byly ženy, to je tady nějaký hashtag. Obyčejná otázka, která třeba někou přijde jako úplně blbá otázka a většinou byly úplně smazaný, ztrapněný, tak si řekli, že buďte na to kašlu, anebo prostě se ptát nebudu. Nám jsme si řekli, že to tak není fér a chtěli jsme vytvořit nějaké jakoby bezpečné místo, hlavně pro ženy. Takže jsme holky v kryptu s tím, že obecně jakoby skoup naší práce, můžu trošku možná anglicky slovíčka, to je prostě deklarace z práce, jsou, že děláme spolu dohromady workshopy, třeba teďka tento týden měla Dominika workshop o lighteningu, pro mě workshop o DeFi a budujeme komunitu pro ženy, ale i muže, aby společně mohli spolupracovat a učit se o kryptu. Aby tady nebylo to, že to je ženská, to je chlap, ale že my každý víme něco.
Funguje to tak, že máme soukromou facebookovou skupinu, kde je asi 2000 žen a tam se nikdo nebojí. Tam ty holky jsou naprostý rakety. Otázky, které oni podávají, tak to je neskutečné, abych řekla pravdu. Já na to nevím odpověď. A jsou takový, že vykročili plno kluků, kteří třeba dělají v IT a to nekecám. To je proto, poněvadž se nebojí toho. Nestydí se prostě zeptat v té komunitě, poněvadž se cítí bezpečně. A my jsme si řekli, že je potřeba udělat takový jakoby mezičlánek mezi těmi, co jakože jsou znalí a ti, co úplně začínají. A to jsme právě že my. My jsme jednou měli takovou diskuzi s holkama, my jsme si říkali, že jak bychom se nazvali. A v podstatě by šlo říct, že my jsme v podstatě takový jakože certifikát jakosti. Že třeba když někde jsme, tak my jsme nestranné a pokud jsme nějaké akci, tak my víme, že to je nestranný, není to toxický a je to místo, kde se jediný musí bát se o něčem bavit. A já jsem vlastně začínala. A původní plán byl v Brně, že jsme vytvořili akci, byl to meetup v Brně, úplně na pohodu. 100 lidí, jeden stánek, a pokecáme si, dáme si tam třeba nějakou pizzu, v klidu. 600 lidí přišlo. Bylo to masivní, bylo tam strašně moc známých osobností. Našel tam Kicom, byl tam Dušky, bylo to úplně bombastický. A to jsme si řekli, já to hrozně motivovalo k tomu, abychom si řekli, tyjo, tak asi co děláme, tak má smysl. Plus i ty feedbacky byly, že to byla bezvadná akce, takový měl víc a tak dále a tak dále. Tak jsme pokračovali, že jsme byli na různých akcích, například na Ethereum Brno, kde měla třeba se nějakou přednášku o bezpečnosti na internetu. A byli jsme na Chain Campu, kde jsme se tady potkali. A holky momentálně kupují Prahu s NFT akcemi, které jsou na Starova. Potom ještě jednu připomenu. Ale mě je to jenom o tom, že bychom je vlastně se potkávali maximálně někde venku, ale nejvíce práce je v podstatě na pozadí. Já bych mohla řekla, že na backendu. Kde my vytváříme, píšeme různé články, vytváříme různé workshopy, děláme kryptokvízy o různé ceny. Dáváme vám různé tipy na různé knížky. Pořádáme velkou konferenci UTXO, která bude teďka v červnu pro asi 2000 lidí spolu s Vy.cz. A příští týden dámy, zrovna, že to mají dámy, máme meetup pro kryptoženy a bude to v Coffee Tree, tak jste všechny srdečně zvány. Bude tam Sonja Parkem, budou tam nějaké dárečky a potkáme se tam, abychom oslavili ten den a v podstatě to užili tak nějak spolu. A kdo jsem já? Já jsem Míša Maletnice, členkolky v Holek v kryptu, která se zajímá vyloženě o NFTčka, to je vyloženě jakože moje cílovka. Jsem technický projekťák v Red Hatu. Vyloženě jsem s klukama z DevOpsu, prodírám se různýma technickýma dokumentacema, takže v podstatě, když se řeklo NFTčko, tak vždycky mě zajímalo ten backend, ten příběh s tím NFTčkem, o tom to v podstatě je ty NFTčka. A zároveň jsem tady ještě mentor ve Fame Palette pro technické projekťáky, projektečky. Jsem NFT degen, což znamená, že každý den čtu NFTčka. Každý den se zajímám o to, kde co se děje, jakou to má utilitu, jak se NFTčka používají. Kdy to třeba zase jakoby nedopadlo dobře a tak dále, poněvadž je potřeba NFTčka brát komplexně, nebo nějaké obyčejné JPGčko. Jsem gamer a miluju Witchera. A trojku si jíždím už po druhé. A najdete mě, toto je vlastně moje NFTčko, Drifter z Elrondu, a s tímto mě potkáte na Instagramu a i na Twitteru, který má teda jako maximálně edukativní content, nepostuju nic, ale spíš tam učím já sama v různých věcech, to je asi nejlepší zdroj. Co nás čeká? Já jsem si myslím, že jsem moc o holka v kryptu. Tak, já zpět přijdu v tuto druhou stranu. Tak, co nás čeká? Málo technické specifikace, a to doufám, že mi tady kluci potom pomůžete, a kdyby tam byly nějaké třeba dotazy, jaké jsou NFT platformy, zhruba nějaké NFT použití, obecně to nejvíce populární, a potom něco o social tokenu a fan tokenu. Co nás nečeká, a nebudu vám tedy říkat, že NFT, nebo vyvracet, že NFT je scam. To je asi nepravděn z vás si říct, tak jo, i tak prostě jako, že měla nějaké blbosti, to stejně nezajímá. Jo, be my guest. A ani vám neřeknu, kde se dá koupit nejlepší NFTčko, poněvadž to je na vás. Tak vy si vlastně určíte, co je pro vás priorita v tom NFTčku. Protože není NFTčko úplně stejný pro každého z vás, by se mělo líbit. Tak, technické specifikace. Říkala jsem open source, nebo v podstatě, že pracuji v Red Hatu, poněvadž začalo to jako nějaká komunita vývojářů, že
chtěli si vytvářet různé části kódu a potom je buildovat dohromady. To v podstatě funguje přece Red Hatu, že vy si prostě kupíte subscription, vy si stahujete nějaké kontejnery a budete si vlastní software. NFT, nebo i ty standardy NFT, jsou komunitní aktivita. Toto jsou pro Ethereum. Každý blockchain má víceméně svoje a toto je takový ten základní standard, který uvidíte v podstatě ve všech Ethereových NFTčkách. NFT je jenom udržte informace. To je zásadní, abyste si to všichni uvědomili. To není obrázek, to není video, v žádném případě to není nějaká jakoby zvuková stopa. Je to informace, která je začíná do toho zdrojového kódu, například vytvořený v Solidity. A poznáte podle toho, že to je například ERC721, což je úplně ten základní standard pro NFTčka, nebo ERC1155, což znamená, že to je takzvaný lazy minting, že více NFTček se v podstatě zazipuje a pošle se to do toho kódu, je to v podstatě levnější na gas fees a tak dále. A nebo si myslím, že pro gaming je úplně zajímavější ERC998, kde vy si můžete kombinovat ERC20 a ERC21, kdy třeba máte nějakou postavu, která je NFT, ale koupete třeba tokeny, které jsou úplně každý stejný. Toto je v podstatě NFTčko. Já jsem nevěděla, že bude tak daleko. Každé NFT obsahuje nějaké metadata. Ale když to jsou třeba nějaké trady, pokud se podíváte na nějaké NFTčko, tak je to o tom, jaké má vlasy, jestli má třeba žlutou kůži, jestli má brýle. Jo, toto všechno je zobrazené v té bílé části a to jsou ty tyhle, které si třeba vybíráte svoje NFT na OpenSea. A to může být například Bored Apes, to je vyloženě vystřižený z Bored Apes. Tady ty procenta, nevím, jestli je vidíte, to poukazuje, kolik ostatních NFT má tady ten stejný trade. A to ukazuje to, jak je to vzácné. Takže pokud máte 24%, tak asi to trošku nebudete chtít. A to černé, myslím, to vlastně ty máš ten slide deck, tak potom můžeš sdílet. To je ukázka, jak poznáte, že to je NFT. Je tam ERC721. Kdybyste se podívali do nějakého zdrojového kódu. Tím to v podstatě začíná jako by celková cesta toho NFTčka. Je to informace, je to token. A token drží nějakou informaci v sobě, která vám potom ukáže například tohle. Vy si něco jakoby nahodíte do toho kódu, s tím, že potom vám to otevře takovýto obrázek, vyrendruje v podstatě, vymintuje obrázek. Existují různé NFTčkové platformy, existují decentralizované a centralizované. A teď už to je fakt o tom, kdo má jaké priority. Jo, jestli někomu jde o to, aby to bylo eco-friendly. Pro nějaké mintování taky způsobuje nějakou uhlíkovou stopu. Jestli jde o bezpečnost. Jestli někomu jde o... Ahoj! Jestli někomu jde o to, aby to bylo populární, aby to byl blockchain, který prostě je vidět a chce prostě prodávat. Nebo nepustit si někam dát svoje NFTčka, aby to třeba mohli uživatelé, které já upřednostňuji vidět. To je všechno důležité u toho, když si vybráte nějakou platformu a není to jenom o tom, aby to bylo to, co si ostatní myslí. V každém případě je potřeba mít virtuální peněženku a dost často se stává, že každý blockchain má svou vlastní. MetaMask a by měl fungovat na většině. Do tím to ani peněžek v podstatě mintujete ty svoje NFTčka. Existují centralizované, což je Binance Smart Chain, Binance a Nifty Gateway, ale centralizované já třeba opřejmě moc neznám, tak to, co mám, asi úplně neporadím. Toto jsou otázky, které jste si měli říct, když si vyberete NFT platformu. Jak je to s poplatkama? Víme, že OpenSea má příšerné poplatky, ale Solana třeba nemá až tak extrémní, ale zase není třeba až tak bezpečná. Elon třeba nemá skoro žádné poplatky. Jo, ale zase máte ty NFTčka na webu, něco v IPFS. A jestli je to eco-friendly, OpenSea vůbec, Zero, ale třeba Solana je eco-friendly. A bezpečnost, že se nemůže nic stát, vám to prostě nevyrabuje, neukradne vám ty NFTčka. To je taky důležité pro někoho, aby ty NFTčka měla na své místě. Mě to se bylo na OpenSea před dvěma týdnama, si myslím. Tak, a teďka půjdeme do specifických částí. Máte nějaké otázky zatím? Ne? Tak, v dnešní době je asi populárnější NFT art a NFT collectibles. To si asi řekneme všichni, že o čem se dneska nemluví. A bylo by fajn, kdybychom si třeba řekli, že NFT může být o tom, že je určitý umělec, který
má vyloženě fyzicky nějaké obrazy a to NFT je certifikát o tom, komu předat to NFT. To je certifikát o jakoby majetku někoho. Známe třeba Beeple, který prodal NFT za 69 milionů, ale potom tady máme třeba obrázky od Gary V, tam to v podstatě načpované obrázky, které se taky v Christie's prodaly za neskutečné peníze. Ale asi má svoje fanoušky, kteří z toho něho kupují. Zajímavé je, že Picasso, jeho vnučka, má syna, který v podstatě rozprodává NFTčka, obrazu svého, svého dědečka. A myslím, že to byl nějaký spor, který posledně vyhráli, poněvadž celá rodina úplně s tím nesouhlasila, ale to takový to fractionalized NFT, kdy vy si můžete koupit kusek NFTčka a profitujete na základě royalties z toho NFTčka. A NFT art je v podstatě podpora umělce. Vy si můžete třeba vybrat nějaké umělce, kterého máte rádi, úplně jedno, abyste na to vydělávali, ale prostě koupíte si NFTčko pro toho umělce. NFT collectibles, to je dnes více populární a je to věc, která v podstatě zajímá více i mě. A tam už jsou ostatně úplně jiné atributy ohledně NFTček. Vy tam máte třeba důležité, jestli to je first appearance, jak je staré to NFTčko. Vy tam máte důležité, jestli kdy je třeba whitelisting, že třeba naháníte strašně Discord, abyste měli nějakou opětu Discordu, byste mohli na whitelistu a ty ceny těch NFTček potom jsou úplně někde jinde. Důležité u NFT collectibles jsou i rarity. Máte uncommon až do úplně secret rare. Některé platformy mají takzvané blind boxy, kdy v podstatě nevíte, co mám vypadne, jaké NFTčko. A taky traity, jak jsem ukazovala, že můžou být NFTčka, kdy jenom podle barvy skinu, podle toho, jestli má náušnici, podle toho, jestli se zubí, může ten NFTčka být úplně do diametrálních cen. Jsou NFTčky, které říkám, máte každý jiný, což je v podstatě jakoby generované z kódu, kde máte určené ty traity, podle kterého vy si určíte, které NFTčko, který vlastně určí, jak by to NFTčko vypadá, tak to nikdy dopředu nevíte. Potom si to tam koupit na secondary market, poněvadž se vám líbí, ale obecně, když máte mintované NFTčko, tak to je někdo, že víte, co tam bude. A nebo potom například z aplikace VV Collectibles, jestli ji někdo znáte, a vy máte například set NFTček, aby třeba budete mít třeba 110 z tisíci, nebo 5 z 10. A to taky určuje tu raritu toho NFTčka. A u tady těch collectibles, které máte jeden z několika, je také zajímavé, že třeba Disney dal svou licenci, abyste si mohli koupit NFTčka z jejich kolekce. Ty ceny tady vidíte, to je 1949 gemů, co máte asi 2000 dolarů za jedno NFT, které máte v telefonní aplikaci. Četla jsem článek, kde se říkalo, že NFT gaming bude asi největší drive letošního roku. A v podstatě gameři, jste nějaký gameři? Gameři úplně nejlepší dokáže pochopit metaverse a NFTčka. Poněvadž si v podstatě generujete vlastní, kupujete si vlastní skiny, kupujete si různé výstroje a tak dále, vy si vytváříte vlastní osobnost. A když třeba webovku, jo, vy si vytváříte vlastní osobnost, kterou můžete potom podat například na eBay. NFTčka můžete běžně. Z určitých podmínek můžete i NFTčka prodávat na eBay. Není to problém. A představa, že vy můžete hrát svou oblíbenou hru a s tím vydělávat peníze, tak to je úplně jako sen. Což proto se řeklo, nebo byla prognóza, že NFT gaming bude jedna z úplně největší boom letošního roku a chtěl to například Epic Games, jestli někdo znáte Fortnite. Někdo asi hraje Fortnite. Jo, takže NFT gaming zažívá teďka velký boom a to nejen kvůli tomu, že vy vlastně si můžete tam jakoby nabrat nějaké tokeny, takže si potom můžete jakoby přehodit na Uniswap a v podstatě si na tom vydělávat, ale to je podpora trhu třetích zemí třetího světa. Například určitě se šel Axie Infinity, kdy tato v podstatě hra, která je na blockchainu, tak ona byla velmi populární v zemích jako jsou Filipíny a Venezuela. Protože stačí ti telefonní apka a můžeš hrát. Tehda jakoby ty monstry nebyly až tak drazí úplně na začátku, nějak $3.
pak ta cena se úplně dostala na $300 za jeden. A byl to tak důležitý artikl ve světě jakože financí nebo nějaké ekonomiky. Vidíme to, že ze Spojených států vyloženě dotují Filipínce a vyhrají tyto hry. Půjčí jim peníze na tady toto, anebo vyloženě vznikají akademie na Play to Earn pro Axie Infinity. NFT, nebo alespoň z toho pohledu, jak to vidím třeba já, má hrozně moc utilit. A tady jsou takové, je tady, tady pět, základně ještě na druhém slajdu, které byste mohli využít s tím NFTčkem. Nebo jako s nějakýma znalostma, které máte, ať už třeba jako kolektor nebo jako gameři. NFT flipping, to je v podstatě, že vy máte nějaké NFTčko, asi úplně vás jako nemáte v tomu takovou jako by nějakou srdcovou vazbu a vy prohazujete ty NFTčka. Vy znáte ten trh tak dobře, že vy víte, že aha, tak teďka to cenově už nepůjde výš, teďka to prodám. Nebo podhazujete, aby cena NFTčka některého šla třeba níž, nebo aby šla výš a potom ho třeba prodáte. A je to hodně na OpenSea, nebo různě těch například v té web aplikaci, ale to věc, když se seknete třeba, že na to skočí okluku, tak to potom zabolí. Je to forma vydělávání, kde to jsou důležitě týmy, teda vím, že týmy, které byly v Rusku. Hodně dělá jakože flipping těch NFTček, anebo boti, kteří teda bohužel zasekávají NFT blockchain skutečným způsobem, kdy některé úžasné minty nedopadly, poněvadž to hnedka zmastili boti, nevím, odkud. NFTčka mají různé utility, ať teďka jsme se bavili o tom gamingu anebo royalties. Představte si, že budete třeba nějaký umělec a vy si dáte na OpenSea svoje NFTčko a máte tam třeba 10% royalties. S každým přeprodejem vám 10% do kapsy. Nebo že například máte, koupíte si třeba to fractional NFT, až to bude třeba na nějaké galerii, nebo ten obraz bude třeba někde použít v nějakém filmu, tak procento z toho, co vy tam máte, zase z toho máte nějaké royalties, jenomže držíte nějaké NFTčko, že máte v podstatě kód nějakého NFTčka. Myslím si, že když řeknu, že potenciál tržního od nového turnu nebo nová spolupráce NFTčko má, tak si myslím, že nebude daleko od věci, jak máte třeba Bored Apes Yacht Club. Tam například je zajímavé to, aha. Že Bored Apes Yacht Club, oni mají vlastní soukromý Discord. A to už nejsou skupiny, kdy vy si kecáte o tom, co byste hráli, co byste jedli a tak dále. A to už jsou biznesy. Lidi si kupují také drahé NFTčka, po něm chtějí být určité sociální skupině. Jo. A potom samozřejmě jakože výměna NFT za NFT, kdy doufám, že to druhá strana prostě tam brání třeba třeba větší to než to vaše a to už taky je věc, kterou potřebujete mít nějaké znalosti navíc. A nebo je tady i wash trading, nevím, jestli někdo znáte wash trading. To znamená, že například na OpenSea to stávalo dost často, že se nějaké NFT, které se vůbec neprodávalo, tak se přehazovalo mezi těma voletkama a za vyšší cenu, aby to působilo na to OpenSea, že tam bude nějaká křivka, že to je jakože žádaný a tradovaný NFT, protože to vůbec nebyla pravda. To byly 3-4 domluvili a přehazovali se, aby to NFT působilo, že je dražší. No, jestli znáte Nexo, decentralizovanou aplikaci pro DeFi a CeFi, tak vy můžete, ti, co vlastní kryptopanky, nebo vlastně boty v Yacht Club, tak můžu dát svoje NFTčka do zástavy. Takže v podstatě děláte svoje NFTčko někomu, který tím zatřičí svůj úvěr a zvládne potom z toho nějaké bonusy. Další věc jsou domény. Když si třeba vezmete, když se prodával třeba travel.com, nebo když třeba bylo facebook.com, tak z toho byste mohli velké peníze. A vím, že jako ten Unstoppable Domains, tak když jsem třeba já tam chtěla se zadat svoji adresu, tak adresy typu jako Pikachu, Bulbasaur, byly všechny pryč hnedka, nebo byly zabukovaný. Poněvadž ten, kdo si koupil doménu dobře, potom ji skvěle prodal někomu, kdo o to má vážně zájem. A vím, že byla i kauza s INS doménami, což jsou jakoby etereové domény, si myslím. Ale tady je to, že takový gambling, kdy vy si v podstatě nakoupíte určité tokeny a pokud jakoby spíšte takové to kolo štěstí a máte štěstí, tak můžete z toho získat nějaké NFT nebo další asety. Ale to už je vyloženě gambling. Asetran, což je taková zajímavá aplikace, kdy v podstatě máte virtuálně 5 koní vedle sebe
a oni mezi sebou závodí. Takže vy máte v podstatě drobně nějakého NFTčkového koně a vy v podstatě přihazujete na toho koně a nevíte, jakoby si vyhrál nebo ne, takže to je taky takový gambling. Ale je to určitá forma jakoby peněžení NFTček. Kdybych si měla vzít, možný výnos NFTček je až 7000% minimálně. Dá se na tom vydělat krásné peníze, ale pokud se stane, že si koupíte něco za rarity floor price a pak to spadne ještě níž, tak jste úplně na nule. Je to hodně volatilní trh a nehodí se plně koudu sice maximálně tak jako zahrát, tak si koupím a prodám si NFTčko a uvidíme, jak to bude. Je určitě potřeba někoho znát, vám s tím třeba pomůže do začátku, jak NFTčka nakoupat, jak NFTčka prodává. Dala jsem dohromady i NFT zdroje, o kterých si myslím, že je dobré sledovat. A určitě Twitter. Twitter je asi místo, kde by jsem nejvíce hledala informace o těch NFTčkách. Hlavně teda Punk6429, ten je úplně skvělý. Pokud vás zajímá spíše filozofie za NFTčkama, nějaká jakoby komunitní utilita, tak je to tento Punk. Pokud vás třeba zajímají informace o kde to prodat, tak si myslím, že Petr Mára je opravdu dobrý zdroj pro tyto informace, anebo Mr. Fungible je taky dobrý. Existují facebookové skupiny, vím, že TED20 má svou NFTčkovou skupinu a tam se taky řeší vyloženě, jakoby, které NFTčko mám koupit a tak dále. Ale já třeba přisuzuju spíš jako to nejlepší Twitter. Potom Discordové skupiny, asi půlka z nás mě nemá na Discordu, ale doporučila bych sledovat fakt jenom třeba projekty, které vás zajímají. Protože sledovat všichni Discordové skupiny NFTčka, to byste se z toho mohli zbláznit, tak víme, jak dokáže Discord zahlcovat. A potom weby. Pokud by někdo měl zájem, tak existuje NFT standard z Wiki, která je vytvořena Annette Rodíkovou, což je skvělá vývojářka, která se píše dokumentaci o NFTčka a prezentuje na Ethereum Denver teďka, když bylo. Nějaké otázky? Možná se to říkala, ale prosím, DeFi musí. Decentralized finance nebo centralized finance? A ještě dotaz. Na začátku to IS7 přijde, to jsou nějaké databáze nebo nějaké protokoly? Nebo... Ano, to jsou standardy, podle kterého v kódu poznáš, že se jedná o NFT. Když třeba si vytvoříš nějaký zdroják a má to mít určitou jakože funkci, tak tam dáš IRC, k tomu ještě nějaké informace do toho kódu, to už potom záleží, jestli děláš Python nebo Solidity, a potom už funguje s tím, že jdeš jakože non-fungible track. S tím, že IRC721 je NFT jako samo o sobě, což dneska se v poradně více používá. 1155 máš více NFTček dohromady. Ono v podstatě se jako představ si, máš soubor, zazipuješ 5 NFTček, ale je třeba na OpenSea. Že můžeš mít v jednom balku více NFTček. A IRC998, že můžeš kombinovat IRC20, což je Bitcoin, a IRC21 dohromady. A to už je utilita potřeba pro ten gaming. Takže máš hry, máš NFTčka, ale máš tam třeba nějakou směnu, s čím tam prostě pracuješ. Proto si kupuješ různé věci v nějakém shopu se sekarama nebo tak. Takže v případě mohlo by to být vytvořené jiným způsobem, ale jenom když se mi napsáno IRC731, tak víš, že to je NFTčko. Ano, ano. Protože ten token to je informace, jenom v podstatě, proto jsem ukazoval ty zdrojové kódy, aby jsem ukázala, že to nejsou obrázky, to jsou informace, které jsou zobrazované nějakým způsobem. Ono v těch metadatě může být třeba úplně jiná informace. To je třeba nějaká webová stránka. To může být třeba odkaz, kde mám uložený poklad. Ale je to za obrázkem, který má metadata jako traity, že to je nějaká opice, nějaké barvy s nějakým obličejem, brýlema, náušnici a tak dále. S tom taky můžeš spadat jako v podstatě cokoliv. Proto si myslím, že AI říká, že je to pračka peněz, poněvadž v tom kódu můžeš mít strašně moc informací. Já jsem se někde slyšela, že když máš pixely v JPGčku, tak v tom se schovávají taky informace. Tak nějak to jakože berte, že NFTčky nejsou obrázky jenom. Praktické informace vždycky si dělal vlastní research. Nikdy neberte fota, aby někdo řekl, kup se toto NFTčko. Ne, toto neexistuje. A strašně důležitá komunita. Protože pokud komunita nepodrží toho autora, tak to nemá smysl. Lidi jakoby nebude zajímat, co dopředu s tím NFTčkem bude. Ne, že se bude prodávat, ale třeba jaká je utilita toho NFTčka. Doba, když jste si kupovali NFTčku, poněvadž to NFTčko je dávno pryč. Tam musí být třeba utilita, že nakupíme NFTčko a postavíme lesy.
nakupujeme NFTčko a můžeme například tradovat to NFTčko a z výtěžku dělat třeba něco pro nějakou komunitu. Komunita je strašně důležitá pro NFT, on se ani nezdá. Zatím stojí tisíce a tisíce lidí a pokud byste třeba v těch diskutových skupinách, já nevím, kdy lidi berou čas. To je neskutečně, jak tam lidi prostě komunikují na těch skupinách a jak věří tady těm projektům. Facebookové skupiny, tam taky není špatný se podívat. Webovky, pokud máte nějaké NFTčko a nemá třeba ani web, žádnou timelineu, že třeba teďka jsou ve fázi T a T, budu pokračovat třeba na mint, třeba jakoby druhé generace, nebo že třeba to NFTčko bude utilita nějaké gamingové aplikaci, je vyšlo toho pryč. Pokud nejsou validní informace o tom NFTčku, že něco tam ještě bude do budoucna, vykašlel bych se na to. Je úplně jedno, jestli máte třeba YouTubeové videa, jak se tam baví dva se sebou, aby se o tom NFTčku, pokud tam není nějaká jakoby roadmapa nebo timeline, nemá to smysl. Co vy můžete udělat, je Google Photos, kdy vy v podstatě se podíváte na obrázek, který vypadá tak nějak jako, že třeba artový obrázek, a vy si můžete v podstatě v tom kódu na Etherscanu podívat se na z toho obrázku, najít ho v Google Photos, jestli třeba kreditný obrázek. To se dá taky určit, kdybyste třeba chtěli kupovat nějaké NFTčko a Etherscan. Samozřejmě to je asi úplně nejlepší na získání informací o NFTčkách. Já jsem tady dala IPFS, víte, co to je? IPFS? IPFS je adresa, která v podstatě je na decentralizované blockchainu a vy tam schováváte informace o to NFTčku. A nemůže se stát, že pokud se vypne web, tak vám zmizí NFTčko. Já třeba, když dělám nějaké NFTčka, nebo když měla jednu prezentaci, tak jestli jsme do Etherscanu a pokud tam je webová stránka, pokud spadne, tak jste v pytli. NFTčko nemáte. Na IPFS vám to nemůže stát a je to stránka, která se používá a je třeba v Red Hatu. Je to zabezpečená stránka pro všechny jakoby nějaký obsahy, které jsou virtuální. Potom je důležité, jaká je utilita nebo jaká je mise, vize toho projektu. Jo, a hodně často teďka se řeší třeba, aby pomoct Ukrajině. Nebo třeba pomoct třeba deštným pralesům. Voda třeba v Africe a tak dále. To je důležité taky brát v potaz, jaká je utilita toho NFTčka. A skemy? Což bych jsem chtěla podotknout, že pokud někdo považuje, že NFT nedopadlo tak, jak mělo, že je skem, tak to je špatně. Poněvadž jsem byla svědkem několika NFT, že to byly úplně super, byly špičkový, ale skočil toho boti v první vlně mintu. Nebo někdo to nazval jako, že to je skem, ale skem to nebyl. Jo? Že je důležité říct, že NFTčka nejsou skem, nebo některé typy NFT kolekcí nejsou skemy, protože to někdo říká, ale třeba tam se něco technologicky prostě nepovedlo, ale má to skvělou základnu, má to skvělou komunitu, jenom prostě to nevyšlo, akorát v dnešním dynamickém světě už to je brně, jakože jdeme dál a nechtičko nás nezajímá. Jste vidět nějaké informace ještě o NFT, do your own research, nebo něco o komunitách NFTčkových? Jste takový potichu. Ano? Já mám teda otázku ještě obecně k NFTčku. No. Řekněme, že mám hlad, tak ten můj problém řeší hamburger, chci se podívat na něco, co se děje ve světě, tak si zapnu televizi. No. Jaký problém nebo jakou lidskou potřebu řeší NFTčka? Sbírání. Například. Čili když vlastnění. Jsem sběratel, tak když prostě chci něco vlastnit, tak NFTčko je další věc, kterou jako můžu vlastnit. Ano. A nebo možná schovat nějaké informace do toho NFT. Třeba real estate. A na Floridě se také prodávají NFTčka, kde vy v podstatě máte NFT, máte dům, který je zakomponovat informace do NFT, tu informaci vlastní real estate agency, kde se tam potkají, dají na stůl informace o svojí volaci, jestli mají dost peněz, a takhle se v podstatě na limited liability company, jakože na SROčko, připisuje NFT a pak se připisuje do nového majitele. Čiže dá se takto NFTčko použít jako zmluva? Ano. Kompletně? Ano. Čiže v finančnom trhu sa to dá nejako previesť, že reálne sa dá evidovať ako podiel akcií napríklad? Či tam môže problém? Akcie, akože by ste mali informácie o svých akciích, nebo? Celkovo, akože ako akciu samostatná, či sa to nedá previesť ako informácie o podiele na firme? Bože, to sú metadata. Takže akoby ty bys neftičku informácie o tom, že v nejaké firme je nejaká částka, je to statická informácia, jo, v NFTčku.
v tento moment je tento balík akcí, já akcí nerozumím, jo? Tento balík akcí v této firmě, tak to se dá. Ale bys třeba tam měl informaci a ten stůl tam, kde to bylo, tak to určitě ne. A pokud by si tě třeba někdo účetně nějaké informace prostě neskonfiskoval nebo nezměnil, tak jasně, NFčko je k tomu jako skvělý nápad. To určitě. Ono k tomu existují různý i DAO. Já si myslím, že teda jako, že NFT má hodně společného s DAO. Například existují LexDAO, kteří třeba právní věci na blockchainu. A tam třeba se ti řeší, jako, že to je právní engineering. Jo, jakože jak podchytit věci na blockchainu, aby nebyly tam různý skemy a tak dále. A tam zakupanové i NFT tady v tomto. Jo, jako právě, že to není jenom u fotky. Důležité je, že prostě NFT je jako nějaká informace v těch metadatech. Jo, a metadata můžete mít tam cokoliv napsaného v tom. Ale je to fakt jako statický, jakože nemůžeš počítat, že si ti to tam bude auditovat, pokud ty to nemůžeš auditovat. Čili se to nedá auditovat nějak tak tam? No, pokud bys ty tam manuálně šel, tak jo. A nebo pokud mě jdu dělat k tomu nějaký skript. Mm. Jo. A to už je na developery, kluci. Na vás, to tas. Tak, toto bylo k NFTčku. A myslím si, že to můžeme hezky navázat z těch akcí a tak dále. Social token. Kdy někdo by mohl říct, že NFT je social token. Když si vezmeme, že máme ty bulletins, já chtěla by to v podstatě jako nějaká informace, že můžete třeba do nějakého klubu, tak to bylo v New York, NFT New York City, že jste měli bulletins, my jste naskenovali nějaký QR kód a mám v podstatě, mám ještě čas? Já jsem říkala, Anička, teďka jsem nezastavený. Že v podstatě by NFTčka měly být social token. Vy se prokazujete tady tímto, že vlastníte, patříte sociální skupiny nebo do nějaké smyšlené skupiny. A social token je úplně něco jiného. Třeba představte si, že by třeba byli finanční konzultanti, měli jste za sebou třeba nějakou praxi, jako to udělal třeba Kerman. Vůbec ho neznám, ale jeho koncept, že on svým věrným zákazníkům, ale je tržní zájem o jeho konzultace, v podstatě podal 10 milionů tokenů. A podle toho, kolik ti měli tokenů, tak by jim dával nějaký servis. Takže v podstatě si předplatili jenom jeho. Žádná třetí strana, žádná konzultační firma. Prostě šel napřímo a řekl, tady můžeme se potkat na té a té bázi a poznávat spolu to, že budete mít tento počet tokenů. Takže v podstatě vydělal, pokud by třeba bereme ještě $50, by byl jeden token a dělal pořád svou práci. A je to vyloženě na individuální bázi, tedy sociální tokeny. Například nás to je nějaký rapper, který taky vydal nějakých 100 tokenů a v podstatě své komunitě svých fanoušků. A podle počtu tokenů jste mohli mít s ním jedna jedna, třeba FaceTime, nebo v nějaké speciální skupinové skupině, nebo třeba být jakože první na nějaké akci. Protože on byl sám ten, který generoval ty NFT, ty sociální tokeny. Na tom je skvělé to, že nebyla tam žádná label, společnost, žádný produkční, žádní asistenti, on si určil sám, co chce být, jak chce být prezentovaný, co chce generovat, jak chce vypadat. Což si myslím, že v dnešní době, když my vidíme takový ty coming out, že prostě já jsem třeba nechtěla být tento umělec, mám ještě tuto hudbu, tak jsem v podstatě udělat, co chcou, ty můžete být, kým chcete. Jo? Můžete být třeba rokové hvězdy, nemusíte být třeba barbiny, můžete prostě dělat třeba ve stavebnictví, nemusíte třeba dělat jiné věci. Protože prostě můžete být kým chcete, protože budete mít třeba vlastně sociální toky, až vás po toho budou brát. Nikdo nebude říkat, budete muset být takový, makový, v ten čas na tom místě a tak dále, budete prostě vy sami za sebe. Já jsem takhle někde četla, že třeba, já to paní neposlouchám, ale Ariana Grande dostává 9% z celkového výnosu, co ona dělá. Kdyby měla sociální tokeny, to vůbec nemusí řešit. Jo, a to je vize do budoucnosti, ty sociální tokeny. Má to i svou stínnou stránku, a to se nazývá Social Token Paradox, kde vy v podstatě máte nějakou menší sociální skupinu a je tam určitá exkluzivita. Token stojí nějaké peníze, a vy se v podstatě jakoby tak nějak družíte a procházíte fázemi, kdy v podstatě vy nabíráte nové a nové lidi. Token je dražší a dražší, ale potom postupně snižujete exkluzivita. A na konci se stane to, že v podstatě takový ti úplně věrní fanoušci odchází, protože to není exkluzivní, poněvadž to není, že na vás bude mít čas váš autor, tak jak byste si přáli. Poslední věc je fan token, což
což taky není NFT, což taky není social token. A je to propagovaný vyloženě jenom s blockchainovou firmou Chili's, která vyloženě jde o entertainment engagement. Kdy oni se spojili se Socios už socios.com a vytváří tokeny různých známých skupin. Například tady máte zmínku o fotbalových týmech. Vy si v podstatě koupíte ty tokeny na nějaké aplikaci, to je Rakuten, to je webová stránka, kde prodávají Lego, oblečení a tak dále. Vy si můžete vyměnit za svoje kredity tokeny. Můžete určitě sebe dát třeba s tím týmem, kde budou hrát. A je bude pak třeba jejich merch a tak dále. Takže to je další věc. Tokenizace komunit. Nebo práce v komunitách. A já už měl vduch asi hlas. Tady je náš poslední slide. A chtěla jsem vám ukázat, že NFT pomáhají. Pomáhají Ukrajině s tím, že v momentě, kdy se zjistilo, co se děje bohužel ve světě a určitými agresory, tak projekt Relief dá dohromady nejlepší NFTčkové výtvarníky a vybrali 180 Ether, které poslali na Ukrajinu. To stejné je i Ukrajina DAO, která s Relief vytvořila krásný set tady těchto NFTček. Ukrajina DAO je podporovaný hodně Vitalikem Buterinem, který tady originálně je Rus. A společně takhle podporují jakoby lepší možnosti pro Ukrajince a pomáhají, aby přežili to, co se týká posledně na Ukrajině. A tady tento obrázek, I'm not Ukraine, to je o akci, která bude v Praze tuto sobotu. A bude tam vernisáž, sorry, bude tam vernisáž obrazů ukrajinských autorů a bude se dražit na Staromáku a v NFT portál galerii. A to je vše. Děkuji.